Tak tady se mnou brexitáři připravili docela zajímavou ceduli, že Ursula, která bude nahrazovat, myslím, Junckera, nebo už nahradila Junckera v Evropské komisi, tak byla zvolena pouze 52% hlasy, no a tak to není, to je víceméně totéž, jak se zvolili brexitáři, odchod z Evropské unie. Jak je možné, že Evropská unie... Jak je možné, že Evropská unie akceptuje komisařku vrchní, prostě, která povede víceméně Evropskou unii 52% hlasů, ale dělá jí problém, když 51 a něco lidí chce odejít z Evropské unie Británii? This is the question of today.